Ano, máme tady další 1v1 a dneska jsem si pozval dalšího mýho legendárního člena, jelikož mám ještě dost restů, takže fakt teďka 1v1 budou převážně jenom s mýma legendárníma členama a dneska jsem si sem pozval mýho dost dobrýho kamaráda, hodně jsem s ním hrával a taky jsem si dost s ním taky pár těch hodin navolal a tím je právě Ding27, takže tě moc krát chlapči, děkuju, že jsi u mě koupil legendární členství, moc si toho vážím a dneska tady máme 1v1. Takže doufám, že navážu na moje vítězství z předešlého kola, když jsem myslím, že Emoji Gura zdolal 3-0. Každopádně už to nebudu dokecávat, jdu ho pozvat do mých friendly gameů a jdeme na to. Vítám tě nového videa, tady je Kubík, váš oblíbený youtuber, dneska tady máme lidi další 1v1. Vaše oblíbená série je opět tady, dneska jsem se tady už, jak všichni víte, pozval Dinger27. Každopádně ještě předtím, než začne tady to video, bych chtěl poděkovat ještě všem mým legendárním členům, což je Maxtrix, Danix, 008CZ, LaraxIT, právě tady Dingy27 a Klimda Brawlstar. S tímto chlapcům moc děkuju, že mají aktivně u mě legendární členství momentálně a samozřejmě ještě bych tě teda rád poprosil o like, odběr, můžeš taky sdílet, taky zakoupit legendární členství a potom právě bude s tebou 1v1. Každopádně, rychle povypínáme boty, aby se nám to zase nekomplikovalo. Každopádně svižní Dingy teda pravidla zná, kdybyste ještě potřebovali nějaký pravidla, tak je máte teda v popisku videa. Dingyho jsem tady teda napsal, aby pozdravil do videa, každopádně přemýšlel jsem, jestli máme jít teda zase tady ty basic showdown mapy, nebo si dáme nějaké ty moje mapy, protože jak vidíte, mám tady těch pár jakože mých solo showdown map, každopádně nejspíš bych si chtěl asi zahrát můj Kubíkův svět, potom asi Amazonku, ta je ještě celkem hratelná, potom asi Mejsku bychom mohli dát, přesně tuhle. A potom asi ještě center bychom mohli dát a potom crazy map, ale ta je taková moc jako šílená, potom tady máme teda 2020, ta jakože úplně na 1v1 není, i když by se taky dala, a potom tady máme nějakýho nuba, což je úplně nějaká random mapa, takže toho bychom nejspíš nedali, každopádně nejspíš asi dáme dneska ty moje, dneska dáme teda asi moje ty solo showdown mapy, aby jsme to aspoň nějak tu 1v1 obzvláštili, takže tak. Jinak Dingy teda pozdravil, máme tady teda moji první mapu, což je Kubíku svět a tady teďka přemýšlím, jestli tady jestli si mám vzít Emsku nebo Mexku, ale asi si vezmu Emsku, protože Emska je tady poměrně dobrá, hrával jsem tady hodně Mexku, ale tu poslední dobu nehraju, takže by se mi to asi moc nevyplatilo, každopádně asi si vezmu tu healovací. Gadget máme teda jasný. No, já už to asi nebudu nějak protahovat, dám ready a uvidíme, jak dopadne první kolo. Let's go. OK. Jdu asi rushnout střed, i když mám úplně napřed spawnovací pozici. Dingy má asi ještě horší, tady to je celkem hodně, těžký si dostat někdy na střed, protože tady ta mapa je právě na to založena, že tady jsou i tak jako kretenský spawnovací pozice, teď jsme právě dostali obě dvě s Dingy. Jsou tady i nějaký dobrý, ale jako mezi to, tady ty asi nebyly úplně poměrně dobrý. Každopádně já jsem si teda vzal střed, mám teda 6 pavrů, což je mega nice. Teď jdu teda ještě vybírat ty okolní bedny, protože samozřejmě není tady jenom střed na středu bedny, ale jsou tady i takhle v okolí bedny. Tam už to teda zhatila mlha a ano, Dingy má Mexku, kterou jsem chtěl, nebo taky byla můj favorit, ale nevybral jsem si ji. My tady tu mapu jsme hodně hráli na streamu, nebo i když jsem hrál jenom se členama jako normální video, takže jakože my to máme celkem natrénovaný s Dingym. Proto i tu bednu nevím, jestli bych úplně chtěl, protože tam by mě potom mohl Dingy stačit. Každopádně teďka dostal hity. Já se výhlu, hele, tady vidím bednu, takže tady dokonce dvě bedny, ale pro tu jednu se nedostanu, takže já si tady vezmu tuhle bednu. Dingy zatím nejde, takže tady tu si vezmem hodně rychle. A šel bych na střed, protože tam bude pro mě nejlepší útočiště na Dingyho. Jelikož mám Mexku, která má pro mě dost dobrý splash. Splash, ty krásu, já jsem teďka úplně nějaký, nějak mi vypadávají slova. Dobrý má teda range, protože jako fakt jako povedený místo té Mexky, protože tam je to fakt jako na skill, abyste se mohli trefit. Tady si teď ještě zničím tu kost, aby mi tady neotravovala. Dingy dostal zase, my už za chvilku budeme mít ultinu, ta ultina bude pro nás hodně klíčová, protože přes tu ultinu stačíme. A teďka je zase tady vidět moje powerová výhoda, jelikož mám 8 powerů a Dingy jenom 5 a takhle ho tady pěkně tlačíme, odstrčím ho pryč.
A yes, teď ten heal se teďka mega poved. A 1-0 je to pro nás. Takže paráda, vedem teda 1-0 po mý mapě. Každopádně Dingy tady tu mapu hrál, takže jsme ji měli celkem nacvičenou. Každopádně 1-0 pro mě a já jdu napojit další hru. Dobře, další mapu jsem teda zvolil moji mapu Amazonku. Taky mě napadla jen tak nějaká random mapa Amazonka, takže, nebo má to být něco jako prostě Amazonka, že jo, s tím, že to takhle tady protéká z levýho horního rohu do dolního dole. What the fuck? Prostě to, tady vidíte tu řeku, jo, teď jsem se nějak úplně zaplet do stran, nevím, co mi teďka je. Dáme si to teda podle mu strofy a tady jsem hrál Ember, za kterou teda ještě moc neumím, takže to bych si úplně nebral. Hrál jsem tady i Byrona, hrál jsem tady i Leona nebo i Edgara, ale uvidíme. I když potom předpokládám, že každý budeme na jiný straně TT, takže Edgara by tady byl celkem nesmysl. Přemýšlím, ale asi, jo, zkusíme to za tu Ember. Když už ji máme, ještě za ní tak neumím, tak to aspoň bude tak nějak vyrovnaný, protože... I když nebude, protože tady nejsou pavry, takže tak. Uvidíme, jak to se celý vyvrcholí, každopádně, že by to nebylo vyrovnaný, protože většinou já mám vždycky víc pavrů, tak jsem to právě chtěl udělat tak, že jelikož ještě z Ember moc neumím, tak si ji vezmu. Svižní Dingy má teda Dynamika, což je pro mě celkem counter, i když teďka se mu tady musíme ztratit hlavně do toho křoví a mělo by to být pohoda, tady nějak nejsou pavry, jo. Takže tady to je mapa bez pavru, takže tady asi má Dingy nevýhodu. S tím, že má Dynamika právě. A no tak teď jsme se mu odhalili. Tady jsou nějaké nevypočítané křoví. Každopádně Dingy tady má hodně nevýhodu Dynamika. Každopádně i za Dynamika se to dá skvěle zahrát, když máte fakt jako skvělou předvídavost. Ten protihráč, třeba teďka, ten protihráč, který právě hraje za toho dotyčného, kterýmu se právě ten Dynamik, nebo který se snaží Dynamikovi vyhýbat, tak to může dokázat. Každopádně, když má Dynamik takový dobrý predikt, že by předvídal, kam prostě půjde, tak ho potom má, že jo, protože prostě stačí, aby vás Dynamite jednou hitnul a prakticky potom už hodně předpovídá, kam byste mohli utíkat, ale my tady máme fakt jako hodně velkou výhodu. Teď si teda zapnul gadget, který teda naštěstí nevyužil. My tady hodíme teda gadget, samozřejmě jsem chtěl říct. A takhle se tady takhle obvodíme olem, abych to naznačil správně. Tady to nebylo moudrý, tady to nebylo vůbec moudrý. Každopádně teď jsme ho hitli. Já bych si chtěl nabít ultinu. Já bych si hodně chtěl nabít ultinu. No, zóna už ho tlačí, pomalu, ale jistě. Yes, ultinu máme, takže mu to tam hodíme. A Dingy je teďka v takové situaci, že mu tady takhle ještě hodím gadgetis. A je teďka pod olem. Kompletně pod olem je. A jdeme po něm asi. A mlha ho dorazila. Poslední mapu jsem tady teda zvolil moji první mapu a taky moji velmi oblíbenou mapu, což je Mejska. Každý hráč, který se spawnuje v této mapě, má velmi nevýhodnou spawnovací pozici. Měl by to teda být tak u každého. Takže tady ta mapa je hodně štěstí, vlastně, kterou dostanete. Myslím, že jenom jedna tam je v pohodě. I když z jakého pohledu se to vezme, ale jinak jako všechny spawnovací místa tam jsou hodně napřed. A tady si beru svého Rikouše i se svým goldskinem, takže asi si vezmeme. Přemýšlím, jestli si vezmeme rychlost nebo odrážející kuličky, asi si vezmeme odrážející kuličky, vezmeme si jasný gadget a. Kdyby jsme teďka vyhráli takhle zase krásně 3-0, což silně pochybuju, tak by to bylo paráda jako. Tak my máme tu nejlepší spawnovací pozici, která tady asi mohla být, jo. Dingy má jednu z těch horších, jelikož já už tady vidíte, jak mám tady ty krásné 3 bedny. Každopádně Dingy má hodně na prd spawnovací pozici. A za Daryla, jako Daryl je v pohodě brawler, ale za Daryla to nebude mít tady úplně jednoduchý, protože jelikož tady to je celkem uzavřená mapa, každopádně když tam bude ultinu a naroluje se na mě, tak jsem dead, ale když si budu držet krásně odstup a budu mu dávat damage od tady ty zdí, kterých je tady požehnaně těch zdí, tak bychom tady to mohli samozřejmě také vyhrát.
Každopádně, Dingy už má ultinu, takže si na to bude muset dávat bacha. Hodně velký bacha si bude muset dávat. Hlavně, kdo tam půjde do toho, yes, Dingy, počkej. Hele, jo, tak Dingy se teďka zašel do největší pasti všech pastí a je asi dead. Jestli tady to ještě o to. Jestli tady to ještě nějak otočí, tak umře. Jako, jo, dneska to bylo takový divný, tak si dáme ještě teda jednu normální solo showdown mapu a kdo vyhraje tuto hru, tak vyhraje celou 1v1, jelikož tady ta 1v1 byla založena na mých mapách, tak mu dám ještě jednu šanci a schválně, ať si on vybere svoji mapu. OK, Dingy teda vybral mapu Feast of Famine, což je taky jedna míst oblíbený, každopádně. Teď mu vysvětlím, že když tady to vyhraje, tak vlastně máme remízu, jo, dáme remízu, když tady to vyhraje, když to vyhraju já, tak jsem vyhrál na plný čáře. Chtěl je fakt jako přemýšlím, jestli si mám vzít Boa, nebo si mám vzít Chalinu. A hodně je to velký přemýšlení, protože tady to, teď si to nechci jako úplně zkazit tu 1v1, abych řekl pravdu. Takže fakt jako solidně přemýšlím, koho si mám vzít. Ale já asi půjdu normálně, asi s Chalinou. Když si vezme Taru, bude to moje blbost, já si to prohraju sám, každopádně vezmu si asi určitě tady ten gadget a uvidíme, jak se všechno vyvrcholí, já si beru Chalinu, Dingy mu jsem to vysvětlil, chtěl jsem to asi takhle, protože měl fakt Dingy smůlu a ano, Dingy si vzal Boa, takže to mohl být Boa na Boa, každopádně já si beru střed, kde se nachází 6 beren, každopádně Dingy má splash, 6 beren si může najít i v bocích. Takže to nebude zase úplně jednoduchý, každopádně, když zůstanu potom na střelu, tak by to mohlo být easy. Jsem rád, že jsi teda nevzal Taru jako, kdo to byl, myslím, že to byl Larax to byl, který mi tady vyprášil Starou, což mě celkem mrzelo. Každopádně já se beru teda pátý power, Svížný Dingy má teda 3 powery. Já teda, nevím, jestli tam teďka mám bait, ale on mě samozřejmě vidí, takže hodně velká nevýhoda teďka. Samozřejmě jsem s tímhle počítal. Budeme se s tím muset nějak poprat, já teda jdu asi pryč. A vezmem si tady ještě další dvě bedny, každopádně jsem tady ještě viděl nějaký okolní bedny, ano. Takže mohlo by to být 10 powerů, pokud se povede. Což se jakože asi povede. Dingy šel s Boem, já jsem si vzal Chalinu, protože jsem asi chtěl takhle jít přes ty power cuby, což je moje největší přesila. A dostat ho, tak nějak. Teď to teda dešneme pryč a teď ho nahitujeme, nice, 2 hity tam byly. Vyhýlujeme se v klidu, bandaid se ještě nechci úplně jako používat. Škoda, že jsme ho teďka nehitli, každopádně, jo, tam byly miny, OK. Jsem rád, že jsem se jim vyhnul, já jsem teda na ně, abych řekl pravdu, celkem zapomněl. A teďka se teda vyhýlujeme, máme 10 power cubů a Dingy ho dostáváme do toho. Do pěkného tlaku, zkusíme to tady nějak prostřelit ultinou, nepovedlo se, ale Dingyho jsme jaksi slušně nahitovali. Teď hlavně, aby nás jako úplně neviděl. A zkusíme ho, yes. Máme ho, win teda mám krásnej, 3-0, dejme tomu, ale tady to byla spíš hra pro Dingyho, aby se to ještě nějak zachránil. Každopádně další náhoda dobrá pro mě, to jsem rád, protože Dingy je samozřejmě hodně dobrý hráč, jo, patří taky mezi mé dobré oblíbence. Takže já ti moc krát Dingy, děkuji, že jste té 1v1 zúčastnil. Dneska jsem teda měl hold štěstí já, nebo možná s Kerem. Ne, samozřejmě to bylo štěstí, jo, nebudem předbíhat. Každopádně další můj win. 3-0, nebudu tam počítat tady to, protože to byla by to remíza nebo prostě. Výhra. Takže jo lidi, moc krát vám děkuji, že jste to dosledovali až sem, dejte like, odběr, nahoď odběr, taky to můžeš sdílet, nahoď mi follow na Instagram, můžeš to nahodit i mému skvělému grafikovi a také editorovi. Mějte se krásně a zase někdy, ahoj!